Jo. Jo, tak ahoj Štefane. Ahoj. Tak, mohl by se s námi jako ve stručnosti nějak trochu představit? Já jsem jmenuji Štěpán. Jo. Je mi 35 let. Jo. Já jsem z Prahy. Ale malička jsem vyrůstal v děcáku. No a když jsem vyšel z děcáku prostě na svobodu jako ven v 18. Jo. No tak jsem přišel do Prahy a začal jsem vlastně hnedka brát drogy. Od 18 až do teďka beru neustále drogy. Samozřejmě jsem byl ve vězení několikrát, jo. 6krát jsem byl ve vězení. To je brdě. No a teď snad už je období, kdy už bych teda snad mohl, teď už je to dobrý, protože už jsem skoro rok venku bez žádného průšvihu, bez žádný prostě trestného činu, z mnoho venku, mám krásný vztah a krásný obsah a akorát trošku s bydlením ještě mám problémy s drogou. Jo. A můžu teda vědět, jaký drogy jsi bral, teda, nebo asi ještě bereš, jakoby, jaká je ta tvoje hlavní droga? No, teď ta Suboxone, no. A pervitin hodně taky. Jo. No, to je úplně stejný. Úplně. A teda bereš teda, ty jsi říkal, že ti je 35, takže bereš... No 15 let. Tak to je slušný. Ale jako co, měli hodně přestávky kriminály, jo. Já jsem pak 6krát byl kriminály. Jo, to jsem slyšela, no, že to je jako pak... Jsem kradl furt pokládat, jsem supermarket, jsem to učarovat. A teďka to třeba děláš jak? Teď už nevím, beru sociálku, že hodku, víš, prostě já mám prostě od doktora, mám prostě psaný recepty z Suboxony, protože mám takový substituční léčbu, takže já si beru za málo peněz, prostě velký množství těch Suboxonů, jo, za málo peněz. Takže prostě mám to levný prostě. Prostě a jako stačí ti to? To je krásné právě. A jako myslíš si, jako plánuješ někdy se z toho dostat, jakože, nebo máš nějaký důvod? Ty vole, jo, mám, ty vole, jakože hodně velký, jako, tady byl svůj velký, jako, jít, fakt mám už to mám hodně za sebou, víš co, já jsem neměl prostě normální život hezký, víš, jako, teď ho mám dobrý, fakt dobrý, víš co, prostě. Ještě neznám absták, já jsem ještě neměl absták, víš. Jakože absták, že... Fyzický absták, já jsem přišel v listopadu z kriminálu. No. A já od té doby beru Suboxone, a my jsme ještě se nestalo, že jsme ho neměli. Jo. Chápeš? A já za těch 15 let co beru. Se mi nestalo dřív, prostě, že bych došel do stádia, že bych, když jsem neměl, jako vážně, když jsem neměl opiát, heroin nebo subák, že bych měl fyzický absták. To je hodně zvláštní. No ne, protože jsem to dával nepravidelně třeba, rozumíš? Jo, tak to mě říkal právě jeden ten, s kterým jsem točila předtím. Takže ty jsi jako neměl nějaký jakoby absťáky, no a co se týče třeba toho perníku, tak měl si, že jo, protože někdy občas u toho je ta toxická psychóza. Měl jsem. Zažil jsi, jaký to bylo? To bylo tak reálný, že to bylo neskutečné. Já jsem si šel zavolat do telefonní budky, prostě jako záchrannou službu. Na záchranu pro mě přijdou, že prostě, že to nezvládám, že prostě jsem pardon, prostě, pro mě přijedou. Že prostě, že vidím prostě policajti všude a že po mně někdo jde a prostě, že tady odpadnu za chvilku a že prostě, že chcípnu na místě, ať přijedou po mě. Tak jsem se šel vyspávat do doby. V té době už jsem neměl žádný tuhle psychickou těžkou. Já jsem měla něco jakoby podobného právě když po tom 3. pokusu. A jako doteď proklínám člověka, a já jsem mu přitom ještě měla ráda, jo, který mi to tam fakt dal, jako ten perník, protože od té doby vím, že se na to musím dávat bacha, protože už ta zkušenost je ve mně, jo. Takže úplně nesnáším prostě lidi, co tohle dělají, protože to je úplně fakt ta největší sračka, co může být. No, jak dá někomu holpán, no, to je fakt úplně humus, jo. No. Hele, takže já tady mám otázku, to se vlastně už řekl, jestli jsi byl teda stíhaný přímo jako za drogovou činnost, jako třeba distribuce, ne, nebo... Ne, přímo drogy ne, jako. Jo, takhle, no tak. Zadržení, za to nebo krádeži. Jo, takže ani výroba prostě... Ne, 188 nebo 7.